Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u 14. dílu ze True Order 3 DLC pro Elden Ring. Začínáme přesně, kde jsme skončili, to znamená z Bridge Leading to the Village tady. Dáme tam nějaký level, vidím, že aspoň na jeden máme. A co to bude? Pouknu tam nějakou dexteritu. Mám to nabustí ten mečík. Tak. A vydáme se nahoru tady na sever. Jako první tady takhle v těchto místech plus minus bude Ash of War, Raging Beast. No, on možná bude až dál trošku. Ne, tady. To je to správně. Pak když proběhneme nahoru, tak tady budeme mít Furnace Golema. A pak půjdeme dál. No. Každopádně. Jdeme na ten. Už odsaď vidíte skaraba. Nicméně. Pozor na to. Tady je těch vlků opravdu hodně, jo. Tak, Raging Beast. Mám teď chvilku klidu, tak si vyrobíme potky. A vyrobíme si hefty, permanent spot, udělám jí rovnou 7x. A udělám to tak, že si nandám tady ty dvě, co, tu jednu, co mi zbyla. A pak 7x teda. Tu novou. Tak, poběžíme dál, nic jiného tady není teďkon. Takže poběžíme dál po cestě. No, oni úplně nejdou, tak my prdíme. Projdeme tím údolíčkem tady. Jo, tak to je výtečný. On v něm stojí, on má ten fukar prostě pod nohou. Znova. Mítečný. Stačilo, ne už. Tak, hodíme mu tam tu farpotku. Blbe. A pak ty Fernand spotky. A máme pokoj. Rusty, jak to vydáš? Nechtěl jsem ho v pohodě. Děkuju ti za podporu, děkuju ti za vlídná slova. Tak, to by se měli. Dostali jsme za něj Kerulan Sapping Crackteer. Což vlastně funguje tak, že pokud použijete flašku a mlátíte, tak vyloženě fyzické útoky z vaší zbraně, nebo jakýkoliv útoky z vaší zbraně, vám doplňují manu, jo, ale není to zrovna úplně jako na dlouho, takže no, úplně nutně jako nepoužijete asi moc dobře. Tak, skočíme dolů. Nahoru po cestě. Ale děkuju ti, Rusty, děkuju. Jsem rád i za zpětnou vazbu takhle, takže díky moc. Tak. A jak se dostanete tady k této zatáčce, tak se podíváte doleva, kde uvidíte tady hodně vlčáků. Tak je pojďte potahat. Jedny zatrolený.
No takhle. Tak a tady vidíte hrnec, jak tam visí, takže tam luk. Nasadneme na koníka. A sjedem tam proto. Není ono, tohle je ono. Greasemonger's bell bearing. A půjdeme dál severně po té cestě. Budeme se jí držet. A dojdeme na Grace. Jo, a teď zase jak nasypáno. Pejsáčci. Vezmeme Grace. A zda i restnu, když natočím, nevím, kolik toho mám a nemám. Tak. A jdeme do té věže, tady. Kde je ta jednička? A vedle ní vlastně takhle uvidíš ten fukár, který je zase jako potřebuje zapnout. A zapínání je vevnitř té věže. Ono když tam vlezeš, tak se to v první chvíli vůbec sezóna nezdá, že to tak je. Ale když doběhneš do tohohle patra, takhle, kde je ten stůl po levé straně, tady vidíš tyhle ty dvě zdi. Tak je to zatím. A teď zpátky dolů na ten fukár. Nahoře bude bedna, ve které bude rabat z kanon. Takže velký výruční kanon. A teď tu můžeme se běhnout, nebo portnete. Ahoj Vrkoslave, čau čau šefe. To je dobrou, jsou dobrý emoty. Ten ptáček tam. A teďkon tady vede cesta. Ale vy to proběhnete, ačka, já to udělám takhle. Proběhnete sem a tady to vyskáčete a doběhnete tady. Wow, to je zase stádo tohle. Okej, ne, vlci, to je smečka, to není stádo. Ta byla osamocená tady, to nedopadlo. Na těch hřbitovech ani nutně si má není potřeba fajtit, nic jako zajímavého z nich nepadá. Takže doběhneme jenom tady. Protože tady uvidíte hmyzáka. Takže s ním popovídejte si, dostanete šestkovou knížku. Teďkon se běhneme zpátky dolů sem a prolezeme tím tunelem. Tam nebudeme nic moc vymýšlet, tam půjdeme teď jenom pro Grace, aby jsme ho měli na potom, když už tady jsme. Ať to máme snažší potom, až tam budeme potřebovat jít. To nám ještě nějakou chvilku bude trvat, než tam půjdeme. Nebo nechci říct jako nějakou dlouhou, abyste se snažili v tom, že tam budeme za rok. Ale nějakou tu epizodku to ještě zabere. Tak a vlezeme dovnitř. A poběžím až ke Graceu. Se koukám na poznámky a já tady mám napsaný Larval Týr. Já si myslím, že to je tady jeden, že tady jeden je nahoře. Takže to uděláme tak, že si zapneme noc. No tak to jsem udělal trošku inteligentně teď, ale dobře. Portnu tady na Church District, zpátky po tu věž. A tam si zapneme noc, protože někde tam je Larval Týr. Larval Týr. Kurva, to je, to vyslovit, to je nějaký posrání.
koníka. Jo, tamhle, tamhle je vidět. Takže šup ho tam, pak se budete vydávat po té cestě, ale oběhnete to takhle ze strany, protože budou luty. Jo. Tam budou luty. Takže doběhnete vlastně tak, až ten kostel, nebo co to je, Katedrála. Tu. To je život. Oběhneme to takhle zleva. Ne, když si otevřeš mapu, tak jenom zmášneš RB, anebo R1 a máš zpátky druhou mapu a si můžeš portit jak chceš. Tady bude Greater Potentátní Cookbooka 4, takže jich se beru. A běžím dál, tamhle budou Starlight Shardy. Tady už můžete do té vody, protože už tady nic zajímavého není nahoře. To tady jsem měl špatně ty značky, to byl jenom příklad. Tak... Tady vidíme vlastně poprvé tuhle tu kopku. V té kopce, když ji použijete, tak můžete... funguje to jako mauzoleum vlastně v base gameu. Tak si tam můžete množit runky. Greater. Ne, ne runy, ale remembrance, pardon. Tak. Zaběhneme do kostelíka a když budete šikovnější než já, tak to uděláte správnou cestou, že teď bychom nemohli vzít Grace, takže ven a musíte zepředu jakoby. Jo, nebo tady jsou boční schody, no, ale oni vás dovedou dopředu vlastně. Jo, tam zepředu skočíte a budete se mít ten Grace a otevřít ty vrata, protože je zajímavý, ty vrata jsou tady úplně zbytečný, jo, můžeš se dostat předně a za ně, bez problémů, ale můžeš je otevřít jenom zepředu, nevím odsaď. Takže vezmeme Grace, otevřeme vrata. Půjdeme tady pokecat s Count Ymirem. Vezmeme si, začneme jeho questlinku. Well, we don't often receive. I am Ymir. It is a pleasure to have Finland so for. Po cestě potom, až vyčerpáme rozhovor, dostaneme Whole Aladdin necklace. Není to žádný necklace, není to žádný jako talisman nebo něco takového, je to quest item, píšťalka taková, že to. Ruins mapa, mapa ruin, kam se musíme vydat. Není potřeba, já vám to řeknu, my už to známe. Vyčerpáme dialog. Kdyby náhodou jste něco z toho neměli, můžete si to pokoupit. Miriam's Vanishing nemáme, takže ho koupím. I too we studied the you long ago. We too is that not? And yet. Oh yes. Tak. Vyběhneme ven. A on to vypadá tak jako prazvláštně. Jo, ale tady vlastně, jak je tato hrana, tak je to jako úroveň, je to jako, jak se to má dává v mapách. Ty čáry prostě, co ti naznačují, jak vysoko to je. Jo. Takže my to seběhnem tady a poběžíme takhle. Jo, a tady bude takhle jeskyně, kde bude Skarab s Ash of Warem. Co tady dělá ta váška? Umři. Vrstevnice, ano. Ne tak. Děkuju.
No, takže vyběhneme. Jakmile uvidíte cestu. Tak začneme zatáčet takhle doleva. Kolem těch pánů tady, tam vidíte vlastně to místo, kde byl ten Larvaltýr. A se běhneme tady takhle. Tam někdo umřel dole, nevím jak to možný, ale budíš. A budete koukat doleva. No, moment. Tak, kde byste měli vidět jeskyňku. No, tohle je tady je trošku víc, než bych. Tak, pokračujeme dál dolů a furt koukejte doleva, uvidíte jakou díru. No, hlavně ho uslyšíte, uslyšíte toho skaraba, to je možná takový důležitější. Jo, a tady jsou tyhle... Fireflies, a vevnitř je jeskyně. Kouknete nad sebe. A dostanete Ash of War, Kyrian Sovereignty. Tak tím bychom měli tuhle část vlastně hotovou, budeme se sem vracet, samozřejmě budeme se sem vracet zejména kvůli questům, ale teď pro tuhle chvíli máme hotovo, takže portneme tady na Skadu Altus West, tam nám ještě zbývá jedna věc dobouchnout. Se skočíme tady takhle do té vody sem. A teď bude přesně nevím, někde jsme tady, myslím si, že v Castle Ancis jsme sebrali vlastně jeden Imbued Key, jo, ten vylepšený. A ten vrazíme sem. A necháme se odportit. Portuje nás to do Ancient Ruins of Rau. Ale jenom na jeden ostrov, nikde jinde, nikam jinam se úplně nedostate, kde ho nedostanete. Je to pouze sem, nikam jinam, prostě se v daný lokaci, ono je to tady nahoře. Nikam jinam se tady v daný lokaci nedostanete, abyste z toho jako měli. Možná časem najdou nějaký jako oblože, nějaký glitchíky nebo něco takového. Ale vidíš, všechno to není jako dostupný, doskočitelný. Ale my půjdeme tady za kamarádem, který mu tam nahážeme nějaký ty kometky. Čímž mu zamáváme. A vezeme si z něj Horned Warrior Sword. Cože? On ho nedropnul. On ho regulárně nedal. Jako on nemusí mít 100% drop rate, ale ve čtyřech průchodech mi tady vždycky dropnul. No dobře no. No každopádně princip proč se sem chodí je tenhle ten talisman, nebo proč se sem chodí tohle místa. Vedigris Discus, což je celkem zajímavý item, který vlastně dělá to, že vám zvyšuje defense, tím vyšší máte equip load. Jo, takže vlastně čím těžší jste armorem, tak tím víc vám navyšuje defense, takže celkem zajímavá věcička. No, každopádně, tady bychom to měli. Teď portneme tady na Mord Ruins.
Tak a odsud půjdeme sem, do tohohle, týhle vody. Poznáte to podle těch červíčků s ručičkama. Tamhle bude soška, pod kterou je Skadu 3 fragment. Runka. Tamhle pod stromem, ono to nejpadá, tak to je kouzlo. Heal from afar. Což je heal na target, který je daleko od vás. To je jediný heal, ranged heal, který ve hře je, takže... S tím se konečně fakt jako dá skvěle hrát jenom s mimikama, nebo spiritama. Tak, jak jsme tady vylezli, tak půjdeš doprava a budeš se furt držet toho srázu. Jo, a poběžíme podél toho srázu. Já jsem furt hledal jako občas jak to vyjádřit a vysvětlit. A pak jsem si řekl, že to bude nejlepší takhle. Jo, furt držíme po pravý straně díru. A tady budeme mít hmyzáka, který nám dá cookbook 5. A teď budu pokračovat takhle prostředkem, já je nebudu všechny zabíjet, jo. Je jich tady nasráno. Takže... Máme to tady takhle jako probíhat a polutujeme to po cestě. Až doběhneme tady na Grace. Hua. Máš ale rohy. Měl jsem. Vezmeme Grace a aby se nám tady trošičku smysluplně orientovalo, tak první, co vůbec uděláme, je, že poběžíme pro mapu. Jo. Aby prostě já jsem vám mohl na mapě ukázat, co kde děláme a vy jste se mohli co nejlépe orientovat, hele, máme Skadu 3 fragmenty dostatek. A vy jste se mohli lépe orientovat, tak v tuhle chvíli si prostě tady označím tuhle značku s mapou. Už tam mám tu jedničku někde jinde. Tady. Jo, a poběžíme na tu mapu. Po cestě potkáme jenom dva golemy. Takže je sflákáme. A pak si doběhneme pro mapu. Budu to brát takhle po levý straně, protože ten první důvod bude nalevo. Tím nám přijde druhý, Pikula. Hápek. Tenhle ten jeden adept.
A teď je na tomto překvapivý, že za týpka jsme dostali 45 000 expů, jo. A za posledního Fortnite Golema jsme dostali 10. To je prostě, to tě udivuje, jak jako, že furt přemýšlím, jaká je myšlenka za těma Fortnite Golemama. Když to vidím takhle, prostě. To mě prostě udivuje. No, to je každopádně jedno, to mě udivuje, a co ne. Jdem se udívat nad průchodem. Tamhle, hele, ještě máme noc, takže nám tam svítí krásně larvaltýr. Ideálka. Kluci a holky, ideálka. Tak tady je fukár, ale my se sem dostaneme, takže dojde. A tady se vezmeme mapu. A doběhneme si progress, který bude plus minus tady takhle. Uvidíme, jestli jsem se trefil. Tak, Marvel Tier máme, jo. No, ale skoro no. Tak. Už jsme měli. Teď půjdeme teda tady někde, kde byl ten fukár. Skáčeme nahoru. A tam budeme mít Northern Nameless Mausoleum, kde bude Red Bear boss. Takový no, spíš jednodušší než boss, ale je to definováno jako boss. Takže tady máme ten fukár, poběžíš za něj nahoru. Tam bude taková zříďka a za ní je zapínátko. Nahoru. Dvakrát. Tady není nic, jo, na tom vršku, jenom tohle mauzolem. Jak tady žádný item, nic smysluplného není. Red Bear je, sice si to jmenuje Red Bear, ale nebojte se, že by vevnitř tomhle mauzolemu s váma mlátil medvěd. Nějaký gigantický, je to prostě jenom humanoid, který se jmenuje Red Bear. Takže prostě Adula z Moonblade, anebo Hity ze Shof Waru, on ze Line of Stars. No, daj veškerý lídek. Takže ho samozřejmě celou dobu milostivě stegrujou. Trpím na manu, ale on trpí na hápka. Teda na manu, na staminu trpím, pardon. To by bylo k Red Bearovi. Dostaneme jeho pacičky a setík. My už máme vlastně tato mini lokace tady, tam jo, nic, jak říkám, nic dalšího není. V tuhle chvíli portneme na Ancient Ruins Base, což je vlastně to místo, ze kterého jsme běželi dolů, tady jsme dávali ty golemy, jo, a běželi jsme dolů a vyčistíme to tady nahoře.
Tak. Tady bude. Talisman. Tady bude jako jeskyně s bordelem, tady bude Shadow Runa. Tady bude týpek s dropem. No a pak označím zbytek, no je tady toho víc. Není toho, nejsou to jako důležitý věci, ale... No, takže. Ancient Ruins Base. A přijde, půjdeme takhle přímo na west. Doběhnete takhle k těm sloupům, odsaď to vezmeme, odsaď to začneme vybíjet. Protože tady takhle před sebou uvidíte. Pejsáčka. A tamhle uvidíte kem. A tady, voilà, nebedna. Sparrow Shield, talisman. Když kryjete, blokujete se štítem, tak to zvyšuje damage negation, což je docela, může být docela zážitek určitě. Tak, poběžím podél té skály, budu ji mít nalevo. Teda, tady uvidíš, jak se bijou. Takže my půjdeme až k těm, co se bijou. A začnu to brát a dual s Moonbladem, jo? Pozor na tohle jednoho většího. Cože? Ten range? To jsem tady hodně jako tu měl. Mesmer Soldier Helm, nějaký krámy, Secret Body Flash, pardon, tamhle bude další. Tady budeme mít runu. Tak poběžím až takhle, já nevím jak to říct, na kraj ke srázu. Natočím doprava a budu koukat, kde mám tu čtyřku, takhle v té vodě a tam to půjdeme vyčistit. Kde to je čuník tam, řekla tam jako dál to něco hodně prapodivný zvuk. Jo, takže odsaď to budeme. Tady ze zhora čistit. A z toho jednoho nám tady padl Bloodfiend's Sacred Pear. To byl ten jediný, proč jsme tady šli, abyste to měli ve své kolekci, chlapci a děvčata. Tak, dáme je pryč. Doběhnu, tato bude dungeon, tam se potom dostaneme, my doběhneme teď za ním. Pak půjdeme tady takhle jako dolů a pak se vrátíme do toho dungeonu. Tak, když zaběhneš totiž za něj. Tady takhle uvidíš tyhle prapodivné skály. Pravděpodobně, když budeš hrát v onlineu, tak tam budeš mít všude zprávičky namalovaný, jo. Takový ty na zemi od hráčů. Tady slezu. A tamhle je skarab. S devítkovým stonem. Teď to oběhnem. Půjdeme to od toho dungeonu dolů.
Já ho slyším, ale nevím kde. Tam. V tuhle chvíli už uslyšíš Skaraba, ten bude mít v sobě Ash of War, nebo nevím jestli tenhle, už si myslím, že tenhle, jo, Ash of War Scattershotrou. Pozor však na tohohle týpka, to je ten silnější, větší. To se nenechává moc dobře stegrovat. Tady číhneš nahoru. Scattershotrou. Tady je pán Spinka. Dobré ráno. Tak tam vůbec není co dělá. Tenhle ten. Tady uslyšíš dalšího Skaraba. A ten už má jenom Smiting Stone. Tak. Zamíříme si to zpátky nahoru do toho dungeonu. Talus Rund Forge, kde by the way najdeme výborného spirita, jo, který stojí za zamyšlení používat ho místo mimika v momentě, kdy potřebujete tanka, jo, kdy potřebujete extrémního tanka, tak je tohleto asi nejsilnější tank ve hře, jako nejvíc tankovací tank, co tankuje. Tak, já si odškrtám poznámky až do dungeonu. Jdu na... Jdeme... Da. Mom. Tak. Jdeme dovnitř a budeme mít rovně Shadowrunu 3. Tak zase bude Hidden Verdejar Weakest, jasný. Děkujeme za radu, až na to, že to není moc jednoduchý. Tak, jdeme dál. Pojdeme. Není nic. Jdeme k žebříku, tady jenom spadneme. A jdeme dál. Tady byla taková trhlina, přeskočíš jí. A za ní se dá až doleva. Polutíme. Smith Script X. Tady těch Smith Scriptových itemů bude dost v tomhle dungeonu. Tak, vrátíme se. Bum, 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 poznámečky, poznámečky. Kéž bych to mohl odklikávat pravou rukou, ale to by nám to trvalo vlastně díl. Tak, spadneme do té trhliny, přijdu jsem před chvilinkou. Od to. Přeskakovali a zní tady na tu trubku.
A skočíme hned naproti. Smith Script. Great Hammer. Skočíme zpátky na trubku. A poběžíme nahoru. A tady budeme v lokaci, kde jsem při prvním průchodu docela, nebo v lokaci, v místě, kde jsem při prvním průchodu docela trpěl. Já se přiznám, že jsou tady ty dva, ty golemové dva, druhé hned vlevo. A vůbec, jakoby, nejsou kémoši. Střílej. Hodně. Jo, mají prostě divnou kulomet v ruce, takže... To můžete prostě zabít, aspoň toho jednoho z dálky. Nemůžeme. Jo, tak to i za cenu vysoký many prostě udělám. Protože nechci, aby mě tam dva stříleli, kdy prostě mají místo rukou kulomet. A dávají ještě jako solidní damage. Jo, takže aspoň toho jednoho se zbavíme takhle. A teďkon chce skočit. Jo, teď si zapnu šát spirálu a tohle už. To jsem jako to myslel, no. Jste nevěděli, co jsem tím myslel, tak... jsem myslel přesně tohle. A když to udělají oba dva, tak jste najednou bez HP. Debilita, úplná skurvení. Už víte, proč jakoby toho jednoho prostě se člověk ustřílí ze zora, protože... Když se s ním mlátíte dole a tenhle do vás jako dvakrát vystřelí, tak máte vyřešeno, no, bohužel. Tak, tady máme Ancient Dragon Smithing. Polutujeme tady malý shootery. Skoro k ničemu, ale lepší než nic. Tady spadneme dolů, zabijeme. Slizoně. Polutíme, vylezem nahoru. Tak, tu jsem měli. Támhle, kde jsme sbírali ten item. Tam takhle číhneš, skočíš na tu trubku. Zase nahoru a teď půjdeme doprava. Tady jsou dva, druhé je nahoře, jo. Pozor na to. Takže... Hlavně se vší opatrností. To mi nemyšlo podle představ úplně, ale... Jo, on sice ten nahoře kástí tyhle... ...ohníváčky, ale to nám na konci dne až tak moc nevadí. No to nechci ani targetnout. On je tady nahoře extra nepříjemný, jo, pamatujte na to.
Je to hodně stísněný prostor. Skočím dolů, putry a jdeme zpátky. Jasný, jo. Jo. Mám nepříjemný pocit, že tady byl ještě jeden a ta mana už nám fakt jako nevychází. Ne, jo, ne. Nepamatuju teď. Je spes, no. No nic. Auj. Přeskočíme zpátky. Vidíme celkem prd, ale dobře. Tak, vyběhneme hore. Tady máme páku. Použijeme ji. Spadneme tady na to. Skočíme sem, jo, my jsme vlastně šli tady dolů, jo, před kurenkou. Tak jsme byli vědomí, teď půjdeme tamhle rovně. Štít jsem vzal, jsme skryp shield, jo. Jo, tak půjdeme tady dolů. Přeskočíme na trubku. No, co no. Co, jo. A nahoru. To bylo hodně těsný. Nečekal. Tady vlastně na pravý straně je začátek, kudy jsme přišli. Jo. A teď pod tou trubkou tamhle je start. My půjdeme tady doleva. Nahoru po žebříku a jsme na konci, máme loot. Máme hotovo. Tady bude právě ten Spirit Ash a Ancient Dragon Smithing Stone. A celý vršek máme finished, máme hotovo. Takže portnu sem na Templetown Ruins. A to bude to poslední, co uděláme, v dalším díle se tady zorientujeme, vybijeme zbytek té spodní části. To znamená, probouchneme tady Templetown Ruins, tady proběhneme to tady nahoru. Jo, a vyřešíme tady nějaký bosse a tady jeden dungeon. Ale to všechno až v té další epizodě. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Shledanou.